Tak dobrý den, pánové, jak se tady jezdí? Čau. Byl jsem pověřen, že mám něco natočit, tak jsem se na vás přišel podívat. Počkáme si, až tamhle Rafano dotelefonuje. Tak, jsme tady u kučeráků. Kde máte žlutý holínky, kluci? Já vás normálně nepoznávám. Je, to je nehorází, to je nehorází. Bez žlutých holínek jsem vás málem ani nenašel. No a kluci kučeráci mají už něco určitě nachytáno. Já jsem šel tamhle od Dana. Dan má 4 ryby, měl včera večer a přes noc udělal 10 kousků. Teď to jsem šel furt takhle dál. Bohužel cejna. Bohužel cejna.
A teď jsi tady ty a teď mi řekni, co tady máš. Máme 6 bodovaných. 6, bude přes 10. 6 bodovaných, na co to přišlo? Hele, vždycky se ptám, zedna, panáček, plovka. Různý. Různý. Všechno různý, jo? Není to vyloženě, že bychom měli jednu vyloženou topku, že bychom to odhalili, to tajemství. To tajemství. Tak to je nehorázný, všichni mi řekli jasně zedna. Já mám těsně nad jednou. Ale třeba prvního kapra, když to řeknu upřímně, tak jsme chytli z 5metrového zigrigu. 10,5 kg. Kecáš, 5metrový zigrig, jo? Já se trefuješ dobře. Taková pěkná kobřička. Tak si představ, že Dan má 4 ryby. A to měl už včera v noci. A v noci udělal dalších 10 kousků. Sejna. Vedle něj je chochy. Tak pojďte přáníte, co víte. Pak je každý rád, když vidí video, ne? Já myslím. Miro, ty jsi mluvčí. Co? Ty jsi mluvčí, já nevím ani po slovensky, ani po česky. Tak... Já taky ne. Ale Tak přišly ryby nebo ne? No, 7 jich máme. 7 ryb máte? Tak to máte zatím nejvíc. A takových 10 jsme jich ztratili. Tak to máte nejvíc záběru asi. No, když se to ze dna na panáčka nebo zvednutý. Pokaždý něco jiného. Pokaždý něco jiného. Tak to tady říkáte jenom tady v rohu. Tam vepředu to všem bere ze dna, prej. Prej, tak jako, že všichni lžou, viď? Tady na závodech, lakujou. Ne, opravdu. No jasně. Tak tým 0, co tady jezdí? Po celý dílce nic moc. Mají tam sem tam někdo rybu, ale hodně lidí ještě rybu nemá. Třeba ani já ne. Jak seš na tom ty se svým týmem? Rybu sice nemáme, Ale ale je tady spousta krásných potkanů, neboli jak se to jmenuje? Nutrie. není to Norek americký? Takže celou noc tady odháním od belíku a zvedám k belíky. Takže super no, super, já se bavím s nutriema. Tak nazdár. Jak to bere hulíňáci? Já jsem teďka dojel, to se musí zeptat tam. Tak jak to tady bere, povídej, přeháněj. Nesu zprávy z celého kraje. Jo. Tak mi řekni, co víš ty a já ti povím, co vím já. My nic nevíme, nám to nebere. Vám to nebere, jakž to? Máme jenom 2 ryby. 2 ryby máte? 11 a 6. Do tomu říká, že to nebere? Tak já ti řeknu, jak to vypadá, když to nebere. Tamhle je Dan, který teda nachytal, jo, to víme. Ten je šikovnej. Já měl 4 ryby včera večer a dneska v noci přes noc udělal 10 kousků. Cejna. Cejna. Takže má 4 ryby, jo? Takže má 4 ryby. A pak tady až celou tu stranu nikdo nic. No a potom až tady na začátku má na 17 jednoho kapříka a jinak nikdo nic. Takže ryby nejdou. A teďka, odkud to vzalo? Ze dna, z popky, panák? Ze dna, to říkají všichni. To asi nebude pravda. A když se tomu smějete, tak taky vykecáte asi. Já nevím, já... Tak tým sportkarťáci. Nazdar Rišo, co bere? Nemáš kameru, člověče? Mám kameru. To je bída, člověče, nazdar. Čo doktore? Kapra máš? Já kapra nemám, na břehu ne, a ty? Ty vole, to jsou borci. Kdo ho máme tady? Určitě chytil mrázek. Nazdar. Mrázek, ahoj. Mrázek ústředna? Mrázek nechytil ani hop. Jako zvyčajně. Tak kdo chytil rybu? Ty jsi chytil rybu, přiznej se. Já ne. Takže Ríša. Skejťák. Skejťák. Hezky. Kde máš aportík? Kde máš aportík? No a přiznej se, přišlo to ze dna nebo na popku nebo nějaký nesmysl? Ze dna. Na žížalu. To říká Dan taky, ani dům nevěříme, že to bere ze dna. Tak pozor, Dan má 4 ryby, to už víš, ne, ze včera. A dneska v noci udělal 10 ryb. Samýho cejna. Počkaj, teraz koľko má kaprov? Jedného? 4 kapry má.
Už ze včera večer a přes noc udělali 10 cejn. Tak pojď nám to ukázat, co tam máš. Hele, koukni na to. Broček, pěkně, jak to má být. Takový kotvy, hochu, to jsou háky jako kramle. To je mrázková palina. A co dáváme na háček? Podíváme se, no jo. Na cejny. Na cejny, tak jdeme na cejny. A nějaký ryby máte? No, máme jedničku, asi 8,40. U nás si přišel jeden šupík, nebo asi 10. Hezky. No, A jako všech se zeptám taky tebe, ze dna, na panáčka nebo z plovka? Prosím tě, mi to přišlo ze dna. A pak nějaký záběry, bohužel od cejnů, to je strašný a ty na panáka. Jo, kluci říkali vedle, že jste nakrmili jak diví a máte cejny. No, my jsme nakrmili, nějakou hodně to vychází, tak jsme nakrmili metodiákem a trošku jako pšenicí s řepkou. Jak to normálně jakoby vychází, tak tady to byla teda, to přilákalo cejny hrozně. Takže teď už samozřejmě jsme od toho upustili, jen co jsme prostě viděli, že najeli, viď, a už krmíme jenom koulema nebo halibutkama, ale stejně i teď jsem 2 cejny udělal. Místa, kde už tím prostě nekrmíme ví bokem, prostě tak vidím, jak to jde do padáku. Dobrý no, tak já musím pojít zase dál. Děkuji za info, čago. Tak nazdar, místo číslo 18. Tak co tady jezdí? Máme druhý den. Jsme v noci akorát jeden záběr, ale v té doby nic, bohužel. No to je krásný, nic si z toho nedělej, já jdu tamhle z druhé strany, máme tady krásný výhled. Tamhle jsem šel od Dana, tam je Chochy, tam jsme my, tam jsou hned bratia Slováci, další bratia Slováci a tak dále až k Mariánovi. A nikdo od včerejška od noci neudělal kapra. Dan, borec, udělal 10 kousků, cejna. A ty jsi měl záběr. Kolega měl záběr. Kolega měl záběr, no kolega je šikovnej. Kolego, přiznej se, na co to zabralo? Ze dna nebo na panáčka? Ze dna. Dan taky říká ze dna. No jo, ale Danovi tomu nikdo nevěří samozřejmě. Tak jsme u Saraje. Číslo vlastně, jaké máme Saraje? 13, šťastné to číslo. Tady chlapi v plným zápalu, vidíme, jak jsem urvaný, servaný. Na co to bere? Přiznej se. Všichni mi to tady řekli. Já jdu tamhle od Dana a jdu sem. Když mi řekneš ty něco, tak já ti potom taky řeknu něco. Bere to na boj líst, to je dobrý. Polní oheň, neuvěřitelné. Já jsem spíš myslel typu ze dna na panáčka, nebo z popka, nebo z hladiny. Ze dna všechno. Tak tohle mi řekli všichni. Večer nic moc. Tady na tomhle břehu to neukázalo. Žádnou pěknou rybu. A vám zabralo co? Zabral 5krát cejna. A to vydá na 1 štíka. Štíku? A to jsi stahoval, nebo jsi tam normálně měl? Stahoval a normálně jel za to. Už jsem myslel, že... že bys to měl tak nabušený, že by ti to zabrali štíky ze dna. Nazdar! Starý karp, klubáci. Mě se klidně můžeš zeptat, na co chceš, já vím všechno, a co nevím, to si vymyslím. No to ti můžu říct naprosto přesně. Když vy mi potom řeknete taky vaši pravdu. Tak já jsem ráno vstal a došel jsem za Danem, protože jsem v jedno místo vedle něj. Dan, jako jediný borec asi z celého této štreky, udělal 10 kousků přes noc. Akorát, že cejna. Dan říkal taky ze dna, všichni říkali, co chytli rybu, tak ze dna, ale to víš, tady nemůžeš nikomu věřit. No, tak jak říkají ze dna, tak se čmrtě na popí.
Chlapci, zachytali jste si? Porvali jsme. Moc kaprů. Urvali jste veľa kaprov? Hodně uřezaný, hodně utrhaný vlastů, hodně vázek v tom slávičky a bylo to za dohozu. Nějaká ztráta tam byla, to samé. Ale jinak dobré. Zklamání, 4. místo, 93,71, kuchař Lukš Moc. Ti měli 93,71 a 3. místo 94,54 a Špandr rozsoudil. Druhé místo 96,06 Tomík Brada v Kahoše. No a zabili to německý děti, který 104,44. Ale jo.